Hráčem dnešního zápasu nemohl být zvolený nikdo jiný než Ivan Šranc. Ivane, cena je vaše, cena je zasloužená. Řekněte mi, už jste dostal ve Slavii výplatu, abyste si nemusel dát ten hat-trick na leasing do kabiny? Tak já hlavně si vlastně jsem vděčný za tuto výhru. To, že padly 3 góly z mojej kopačky, tak to je super pocit. Ale začátok ligy je naozaj velmi ťažký, čaká nás nabitý program, takže velmi důležitá výhra. Teraz sa dať rýchlo dokopy, zregenerovať a cez týždeň veľmi ťažký zápas pred nami. Na první gól vám skvěle přihrál Oskar. Při těch druhých dvou zakončeních mi přišlo, že jste čekal na pohyb Tomáše Grigara. Bylo to tak? Tak samozrejme, zachoval som kladnú hlavu a čakal som, snažil som sa vyhodnotiť tú situáciu čo najlepšie, tak som sa rozhodol, že to umiestním na bližšiu žrť a ono to vyšlo, takže vďaka Bohu. Není to hodně rychlé na vás, prostě start ve Slavii, okamžitě základní sestava, druhý zápas, ten hat-trick? Tak možno to je rychlo, ale hlavně je to dobré. Ta adaptace, věřím, že prebehla rychlo a je důležité, že jsem se rychle jako kdyby zžil týmom a podarilo se nám prvé dva zápasy vyhrát, takže to je důležité. Hovořil o tom i trenér Trpišovský, ta adaptace na Slavii u vás byla velmi krátká. Co si myslíte, že vám nejvíc pomohlo? Tak ťažko povedať, myslím, že už poznám toto české prostredie, bol som tu vo viacerých kluboch, prebehla tá adaptácia rýchlo aj v Jablonci, aj v Budejoviciach, takže na to som nadviazal a nie som šťastný, že to takto dopadlo.